Dneska tady s Martinem, se zvukařem a producentem Petrem Kovandou ve studiu Propast natáčíme poslední kytarový party na desku Tichá radost. Zítra ještě se bude pokračovat, že budou sbory a Pavel Douša přijede zaspívat na svoji písničku solo. Takže já se vlastně těším, protože po té, co jsem nahrál kytarový party, tak dneska to uslyším všechno v celku. Tak jsem těším se a jsem zvědav na to.